Vítejte u recenze dvou přenosných reproduktorů značky X-Dream. První se jmenuje X-Power a druhý X-Vibe. Reproduktor X-Power Plus v sobě skrývá hned několik vymožeností. Tou první je samozřejmě hlasitý reproduktor, který sice neozvučí celou místnost, ale hodí se třeba při práci na stůl, kdy dokáže poskytnout dostatečně kvalitní zvuk. Problém je ale s připojením. Zařízení totiž nemá tlačítko pro vypnutí a zapnutí a reaguje na signál. To zní dobře, problém je ale s tím, že reaguje hrozně pozdě. Může to trvat 10 sekund, ale i minutu až dvě, a to už je opravdu hodně moc dlouhá doba. Kromě poslechu hudby ho můžete využít jako stojánek pro telefon. Ono to ani jinak nepůjde, po otevření je zde 3,5 jack napevno a telefon tak musíte o zařízení stejně opřít. Třetí funkcí, kterou hodnotím velmi kladně, je možnost dobít si telefon. Po otevření se ukáže USB konektor, který slouží pro dobíjení reproduktoru, ale také tam můžete zapojit svoji nabíječku a doplnit si telefon, třeba při cestách. Pomalé zapínání beru ale jako veliký nedostatek. Druhý reproduktor je X-Vibe, který na první pohled vypadá jako... no vy víte. A název Vibe tomu moc nepomáhá, ale má to své opodstatnění. Je to totiž vibrační reproduktor. Co to znamená? Reproduktor připojíte přes jack do telefonu, odděláte vrchní část, pustíte a nic. To proto, že ho musíte přilepit k nějakému objektu. Skvěle fungují třeba krabice. Reproduktor totiž využívá potenciál objektu, na který je přidělán. Pokud budete mít velikou prázdnou bednu, tak se v ní zvuk znásobí. Řečeno jednoduše, z dutého předmětu se stane reproduktor. A pozor, dá se tak využít třeba celá malá místnost, například záchod. Problém tedy je, že musíte mít reprák, k čemu přidělat. Na stole vám hrát nebude, na zaoblený předmět se také špatně přidělává. Je to spíš taková hračka. Jo, a to s tím záchodem fakt funguje.